a start. Čtvrtý dostihce, který máme, to jsou na třetí kategorie, 2600 metrů startová na Tialim, podobně jako svého času ve zmiňované Senledžeru, se okamžitě posouvá na přední příčku a na špici se odpoutává o 3-4 délky. Tialim tedy první, natahuje krok, na druhém místě vede zbylé soupeře Solini, třetí zahajuje Alanis, Allegoria čtvrtá, pátý Charos, s mírným odstupem potom následuje zbylá trojice a to je Novitka, Noble Fox a Lord Beccari. Pořádně se do toho opřela Tialine sedlažoky Jiří Chaloupkou, který je často přezdíván mistr tempa. Uvidíme, jak to tempo ale dokáže odhadnout v tomto dostihu, protože mám takový dojem, že to pořádný úprk na protirovině má Tialin dobru 5-6 délek na druhého Soliniho, který je otestovaným vytrvalcem na rozdíl od Klisny, která své jediné vítězství dosáhla na distanci 14 metrů. Na třetí pozici teď pracuje Alanis, Allegoria čtvrtá. Kontaktu s nejlepšími se drží také Charos na páté příčce. Zbylá trojice zatím bez zájmu o tempo lídrů. To je Novitka, Noble Fox a Lord Beccari, ale ty rozestupy nejsou zase tak tragické. Teď se zdá, že pole dostihuje Tialin, takže Jiří Chaloupka možná přece jenom dupl na brzdu. Tialin Solini na druhé pozici už pouze délku a půl za ní. Třetí zvenčí pracuje Rája na Allegorii, naopak bariéru si drží Hlubučková a sedle Charose. Alanis se tam dobře proplétá mezi soupeři na průběžné třetí, čtvrté příčce. Za vašeho potlesku jsou poslední tři koně v tomto dostihu stále Noble Fox, Novitka a Lord Beccari, ale pole se výrazně sjíždí. Dohromady teď už možná mezi prvním a posledním koněm nějakých 6 délek, takže opravdu s plnými šancemi do závěrečného kruhu tohoto dostihu otočí všech 8 koní a jezdců. Tialin už pouze o délku před Solínem. Třetí tam tlačí na lídry Alanis, výrazně pobízí Hlubučková, Charos se tam už je fakt dokonce bičí, Drája se rovněž s bičíkem posouvá z Allegorii blíže podstatnému dění a nástup nejlepší zachycuje také Novitka, svěřenkyně Hany Kabelkové. Poslední dvojice Noble Fox a Lord Beccari zatím se zhruba dvoudelkovým mankem na hlavní balík koní. Na kopečku už je první Solini. Solini předstihuje Tialin a dostává se dopředu Solini, zástupce stáje Habich Neuberg se dnes Milan Zatloukán, který už dnes jednou dokázal zvítězit. Třetí Alanis. Na čtvrtém místě Novitka, pátý Charos, zbytek ztrácí, Allegoria se propadá. Koni točí do cílové roviny, Solini s komfortním náskokem, Solini, Tialin, Alanis třetí a zvenčí rozbaluje svůj speed Novitka. Solini naplno ježděný Milan Zatloukalem, Zatloukal kontroluje situaci, Alanis se nepřibližuje, také Novitka je daleko. Solini kontroluje situaci, Solini a další domácí vítězství, je to tak, Milan Zatloukal dnes po druhé vítězí. Solini první, Alanis druhá, třetí Tialin, na tabuli ještě Novitka a Charos. Dalším pořadí dobíhají koni do cíle Noble Fox, Allegoria a Lord Beccari.